Ahoj, já jsem vás zase chtěla jenom pozdravit, dneska to opět točím na telefon, nemám u sebe ani zrcadlovku, ani nic, ale chtěla jsem vám říct, ať si rozhodně zapíšete do diáře datum 1. května, protože ten den se spustí nový vlog a určitě čekujte i novou facebookovou stránku blog by Lena Čerge, Instagram Lenka Čerge a YouTube. Protože na každém z nich na vás bude každý den čekat příval nějakých nových fotek, informací, prostě něčeho, co se mi zrovna líbí a tak. Facebook budu používat hlavně pro sdílení ať už mých článků, nebo článků o ostatních blogerek, nebo v různých stránek. Tady vidíte, jaký mám binec tady zrovna na stolečku. Teď si tady kopu ještě do stativu. Takže tam budu vyjadřovat nějaké svoje názory. Instagram, tam určitě čekejte každý den fotky. Vy, kdo už mě sledujete, tak víte, že se snažím přidávat teďko pravidelně, ať už fotky z toho, kde jsem, co dělám, jak se mám a tak. Na blogu samozřejmě čekejte příval nových článků, které budou vycházet pravidelně každý den, kromě úterý a čtvrtka, čili pondělí, středa, pátek, sobota a neděle. Budu se je snažit tam dávat, teď jsem se musela trochu nadechnout, mluvím moc rychle, budu se je snažit tam dávat pravidelně vždycky dopoledne, mezi 7 až 9 hodinou, abyste měli hned od rána co číst. A to by bylo asi tak všechno a jenom takové malé překvápko, určitě se příští víkend rovnou těšte u mě na blogu na soutěž. Tak jo, zatím ahoj!